Ale já se vrátím těm algedenským, či to je taková první záležitost. Potom přichází další a jsme tady, děkuju za tu otázku, jsme tady na konci toho 12. století a přichází valdenští. Valdenští to je záležitost Itálie, hranice italsko-francouzské, lyonský kupec, že Petr Valdus a tak dále, to jsou věci další, které se dočtete, ale já tím chci říct, že valdenští byli ti, kteří jednak tedy kladli důraz na sociální záležitost, či naplňovali tu jednu stranu té mince reformace, ale také zároveň už to byla záležitost i věroučná, teologická. Jo? Ne se vším, co tehdejší, mluvím pořád o tehdejší středověké církvi hlásala, ne se vším tedy valdenští, jak si byli srozuměni a snažili se, aby ty věci se vysunuly někam. To, co chci říct ještě jinou věcí, je to, že valdenští byli velmi, bych řekl, blízcí tedy jednotě bratrské. Když v roce 1532 valdenští uvažovali o tom, jestli se připojit k reformaci jako takové a udělali šestidenní koncil, jestli se připojit nebo ne, bylo by to bývalo k té kalvinské reformaci, čili švýcarské, chcete-li helvétské, tak tím pádem se šli poradit k jednotě bratrské. A mimochodem jednali s Lukášem Pražským, který byl biskupem jednoty bratrské. Vracili se zpátky a přišli s myšlenkou, tak jako jednota bratrská, tak i oni valdenští, že se připojí do toho reformačního proudu, ale zachovají si svoji identitu. Jo? Tak jako jednota také patřila do reformačního proudu, ale zachovala si svoji identitu.